Pěkný den všem. Vítám vás u dalších zpráv na tomto kanálu. Dnešní zprávy o autech budou výjimečně i o autobusech, ale nebojte se, i na auta v dnešních zprávách dojde. Nyní už začneme zprávou číslo 1 a nebudu to zdržovat jako u těch minulých dílů, protože tam jsem se vždycky na začátku strašně zapovídal. Takže zpráva číslo 1. Zpráva číslo 1 je opravdu velmi smutná. Už i v Ostravě bohužel přestali asi před jedním měsícem jezdit autobusy značky Karosa z Vysokého Mýta. Poslední z nich vyjela dne 7. listopadu. Dopravní podnik Ostrava si místo nich v současné době pořizuje autobusy Solaris Urbino 18 ve verzi na zemní plyn, které jsou na rozdíl od Karos nízkopodlažní, pohodlnější a také se můžou pyšnit velmi prestižní cenou Bus of the Year 2017, kam se přihlašují značky z celé Evropy. No, takže to byla docela krátká zpráva o autobusech, ale teď už to budou opravdu jenom auta. Pokračujeme tedy další zprávou, která bude o autech, ale také není o moc veselější. Příští generace Škody Superb se už nebude vyrábět v Kvasinách, ale na Slovensku. Spousta lidí hrozně nadává, že je to krádež vlajkové lodi a tak dále, ale já si myslím, že to není nic hrozného a navíc příští Škodu Superb i Volkswagen Passat bude vyvíjet Škodovka, takže to je vlastně něco za něco. V dnešní době ale spousta značek přesouvá výrobu do jiných zemí. Například Toyota Pro Ace Verso se vyrábí tuším ve Španělsku, Ford dělá své motory EcoBoost v Rumunsku a Suzuki vyrábí už opravdu hodně dlouho své modely v Maďarsku. Poslední dobou nenacházím moc drobků do oblíbených drobností, ale přeci jen tu nějaké vidím, takže opět již po páté přicházejí drobnosti. Honda ukázala obrázky nové 11. generace modelu Civic. Už bohužel nebude vypadat tak kosmicky a originálně, designéři dali přednost klasickým tvarům karosérie. Podle mě je to docela škoda, protože ty minulé generace vypadaly s tím kosmickým designem opravdu hezky a bylo to fakt hodně originální auto. Takže to bylo také velmi krátce. Dnešní zprávy byly docela krátké, tak já doufám, že vám to nevadí, ale zase jste se u nich doufám tolik nenudili. Přeji vám příjemný den, budu rád za váš like nebo odběr. A naschledanou.